poutní místo Křemešník je opravdu místo, který má jméno, který samo o sobě je známo a opravdu to prostředí je tady velmi pěkné. Kromě hotelu na stejnojmenném kopci na Vysočině najdeme také poutní kostel, rozhlednu s výhledem do kraje a outdoorové centrum pro celou rodinu. Těch překážek je tady celkem 21, z toho máme 5x lanovku. Nejtěžší překážky, které tady asi jsou, jedna je tu technicky náročná, jsou takový klády zavěšený na laně. Psychicky asi nejnáročnější je překážka, které říkáme kočička, ta se leze po čtyřech, kde lidi vlastně pod sebou vidějí po 8 metrech až zem. A nejvyšší překážka, co se týče vejšky, je tady v nějakých 11 metrech. Outdoor aktivity poutní hotel Křemešník, oceněný v soutěži portálu Kudy z nudy. www.kudyznudy.cz Tipy na výlety a dovolenou v České republice.